Takže ahoj! Ahoj! Vítejte v dalším díle Hadě Adventure. Dnes si ukážeme výrobu z kamenělů. Tady mám jednoho a mám jednoho. Dále tu mám mušli. A ločíce. I tři druhy trilobitu. To je druhý druh trilobitu. Třetí druh trilobitu. Nádobu. My máme zrovna takovýhle spodek od lahve. Něco čím to vymíříme. Sádru. A vodu. Skvěle. Pojďme na to. Jo. Takže my si pro začátek uděláme jenom jednu. Přesně tak. Uděláme jenom jednu. Je to v podstatě formička, kterou máme masky podlipanská, jinak pochází přímo z rezekvítku a nedají se koupit úplně samostatně. Nicméně, zkusíme si tuhle tu využít. Nejdřív do tohohle nějakou sádru. Dáme trošku sádry. Dáme tam trošku vody, prosím. Nalejme. Já ti řeknu dost, až bude. Vodu. Ještě trošku. Mícha, dobrý, už je možná hodně. Tak tam pro jistotu dáme ještě sádru a uděláme z toho takovou kaši. Ještě tam přidám, ona ta sádra pojme hodně vody. Tak. Úplně obyčejná sádra, bílá nebo šedá. Koupí se v nějaký drogerii nebo stavebninách. A tak, Áďo, prosím tě. Teď to tam naléž. Vzniklou hmotu nalijeme do formy. Přesně tak. Takhle. Hlavně do tohohle stopy to začne. Protože bez ní by to nebylo moc ono. Naplníme celou formičku. Ta stopa už nebude vidět. Super, já myslím, že dobrý, dost. Uhladí. Trošičku to porovnáme, aby jsme měli vlastně to je spodek teďka. Musíme dělat co už jenom? Čekat, než nám ta sádra zaschne. Podle teploty a vlhkosti to trvá různě dlouho, většinou pár hodin, v létě je to poměrně hodně rychlý, takže jdem chvíli čekat. Tady ta skamenělina ve formičce. A musíme počkat, až nám zatuhne. K čemu využijeme ten čas, než nám to zaschne? Třeba na hraní. A nebo na čtení knížek. Jo, prostě můžeme ten čas využít na všechno. Teď máme nějakou uhlazenou, aby jsme vám mohli ukázat, protože ne všichni mají doma knížku, tak uděláme i tak, jak se skamenělina dá udělat jinak. Tak pojďme. Připravíme si tady úplně obyčejnou hlínu, kterou máme někde na zahrádce, nebo si koupíme klidně hlínu a dáme ji do nějaký větší nádoby. A pozor, teď to přijde. Já takhle vemu takovou úplně obyčejnou mušli mořskýho plže a my ho takhle obtiskneme do hlíny. Takhle pořádně asi stačí. Tak si vezmeme úplně obyčejný kousek tvrdýho papíru, v tomhle případě čtvrtky, a kolem tý naší skameněliny vytvoříme takovou ohrádku, aby nám vlastně ta sádra nikam neutekla. Takže máme tady ohrádku a ještě pro jistotu ještě jednou tady takhle obtisknu a vlastně vytvořím takovou umělou skamenělinu a uvidíme, co to udělá. A vlastně zalejeme tenhle ten náš kroužek ze čtvrtky. Pojď na to. A vytvoří se nám úplně stejný odtisk. Úplně stejným způsobem můžete odlejvat třeba stopy nějakých zvířat, nebo lidský stopy, nebo úplně co chcete. A ukážeme si za chvíli, co nám z toho vznikne. Pojď to tam pořádně dát. Skvělé. To, že kápne vedle, to vůbec nevadí. Sádra nám na zahrádce nevadí.
svítí nám sluníčko, takže by to mohlo být dneska docela rychlý. Naše improvizovaná skamenilina a budeme čekat, až zaschne. Teda po noci si tu máme tu skamenilinu. Tady to je první ta skamenilina ve formičkách. Tak pojďme se na ní podívat. Takhle trošku. Odděláme krachy. Mám pomoct? Jo, tak jdeme to. Tak. Vytáhneme, naštěstí tyhle formičky jdou moc hezky, ale přece jenom v noci mrzlo, takže nám to se, ale no podívejte se na to, hele, ukaži, Háďo, ta je super. Máme tu první skamenilinu. Je tvrdá, no, přes noc trošku mrzlo, takže jsme ji tady nechali přes noc, ale v létě si myslím, že nám stačí pár minut a ta sádra bude úplně tuhlá a suchá. Tak pojď ti vyndat. Mám to udělat? Jo. Takhle. Sundáme tady ten papír. Přece jenom ten mráz nám to trošku komplikuje, ale to vůbec nevadí. Takový stopy se dají odlévat i v zimě. Tím, že zmrzla hlína, tak my si trošičku pomůžeme. Všechno můžeme oblejvat na jaře, v létě. Přesně tak. I v zimě. Tak přesně to se nám stalo, ale hele, vůbec to nevadí. A máme tady skamenilinu, no a teď si ji vezmeme do tepla a zjistíme, jestli vlastně se dá takhle ta skamenilina tak jako uměle udělat, když nemáte ty formičky, co jsme měli my. Pojďme do tepla. Vzali jsme skamenilinu do tepla, dala jsem ji takhle na talířek, aby ta hlína nám to tady nezamazala, no a teď musíme čekat, než se rozehřeje. Měli jsme kliku, že včera nemrzlo. Ale to vůbec nevadí, podívejte, všechno funguje, jak má. Hlína nám musí ještě povolit, ale myslím, že to nebude dlouho. Můžeme porovnat, jak to vypadá podobně s tím, co jsme oblívali. Jako my tuto mušli. Jsem na to musím říct hrozně zvědavý. Půl hodinka a podívejte se, jak hlína nám začala hezky rozmrzat a může být docela i zajímavá práce s dětma se vlastně snažit očistit takovouhle skamenilinu a zase máte program na pracovky nebo na nějaký opravdu praktický přírodopis. Je to super. Já myslím, že to je krásně. Musíš pomaličku, to nelítá. Podívej se a ale jak nám to, pak si pomůžeme možná trošku vodou. A já tam úplně vidím ten otisk té skořápky, vidíš to? To není skořápka. Správně, máš pravdu, je to ulita plže. A na úplný závěr, když už máme skamenilinu hotovou, nebo třeba nabarvenou, tak já používám takovýhle bezbarvej lak, buď lesklej nebo matnej, no a vlastně zafixujete tu barvu a zafixujete i tu sádru, aby se tolik nedrolila a máte hotovo. Tak, máme tady takovouhle krásnou skamenilinu amonita, no a co vlastně s tím dál? Tak kromě toho samozřejmě, že je fajn, že si ji žáci můžu prohlídat, můžu si ji osahat, musíme se bát, že nám ji rozbijou, když je rozbijou, tak si ho tu uděláme jinou. No a samozřejmě tím to nekončí a nemusíme mít hned ty nejdražší knížky o prehistorii, můžeme využít internet. No a dá se to využít třeba právě k tomu, že žáci zjišťují, co to je vlastně za živočicha, v jakém období žil, ví se, co třeba žral, to znamená, čím se živil, v jakém prostředí žil, jestli měl nějaký nepřátele. Můžeme využít tu sádru v této formě a žáci můžou třeba nabarvit, jak si myslí, že to zvíře bylo zbarvené, pak to třeba porovnat s nějakým obrázkem reálního zvířete, nebo naopak podle obrázku reálního zvířete se můžou snažit je třeba namalovat, no a taková výstavka potom opravdových
skoro reálných skamenělin si myslím, že může vypadat v každé škole super a dá se z toho udělat nějaká veřejná výstava s dodatečnýma informacemi a myslím si, že jenom výrobou té skameněliny to samozřejmě nekončí. Takže hurá na to a prehistorie je fajn, kor, když si můžeme pomoct třeba takovýhlema skamenělinama. No a samozřejmě tím se nám otvírají možnosti udlevání různých stop, které najdete někde v přírodě, nebo si ty stopy můžete uměle vytvořit. A můžete udělat třeba stopy nějakých domácích mazlíčků a tak dále. Prostě je toho spousta. Takže sádra, voda a hurá na to. A když se nabarví, může vypadat třeba takhle. Skoro k nerozeznání od pravý, co myslíte?